Vítejte u The Debate. Dnes se budeme věnovat hlubokému odbornému diskurzu a výměně analytických pohledů na texty rozebírané v komentářích Marie Noël Tabut z blogu Thierryho Jalese. A rovnou řeknu, že ty texty, konkrétně tedy biblické zprávy o na nebe vstoupení, jsou mnohem kontroverznější, než se na první pohled zdá. Přesně. Rozebíráme skutky apoštolů, Žalm 47, list Efezanům a Matoušovo evangelium. A ten hlavní spor, který tu dnes máme, se točí kolem jedné zásadní věci. Kolem účelu. Jasně, kolem účelu těch textů. Zprostředkovávají tyhle zprávy i s těmi svými podivnými geografickými a časovými nesrovnalostmi primárně prostor pro uplatnění lidské svobody a odpovědnosti, nebo je to přesně naopak? Tedy, že jejich hlavním účelem je deklarace absolutní, předurčené kosmické suverenity Boha nad všemi národy. Já budu dnes argumentovat tím prvním pohledem, tedy že ty texty záměrně ustupují od fyzické přítomnosti Boha, aby vlastně iniciovali úplně novou éru. Éru lidské svobody a svědectví. No a já budu hájit tezi, že tyhle pasáže představují historický triumf absolutního monoteismu a obrovské božské moci. Moci, které je nějaké naše lidské konání plně a bezvýhradně podřízeno. Takže dovolte mi začít. Když se podíváte do těch komentářů, jasně se tam zdůrazňuje koncept, který autorka nazývá la liberté d'entrer, tedy svoboda do té spásy vstoupit. Bůh prostě dává člověku na výběr. Svoboda jistě zní moc hezky, ale ona tam opravdu je. Podívejte se na ty naprosto zjevné literární odchylky v textech. Lukášovo evangelium říká, že Ježíš odchází den Velikonoc, a to z Betánie. A pak ten samý autor, a to je to důležité, ten samý člověk napíše skutky apoštolů a najednou tvrdí, že to bylo po 40 dnech z Olivové hory. Ano, ten samý autor, takže věděl, co dělá. No přesně, tím nám přece dokazuje, že mu vůbec nešlo o historickou reportáž. Účelem toho oblaku, té la nuée, který Ježíše skryje, je ukončení tělesné přítomnosti. Je to záměrný časový odklad pro lidské svědectví. Bůh vyžaduje naši spolupráci, ustupuje a dává lidem prostor jednat. No, to je sice poutavý výklad, ale já bych oponovala s tím, že hlavním leitmotivem těchto textů opravdu není lidská emancipace, to vůbec ne. Je to spíš evoluce chápání božské moci jako takové. Evoluce moci? Jakože Bůh posiluje svou pozici? Vlastně ano, historicky vzato, určitě. Musíme se opřít o analýzu Žalmu 47 a ten historický kontext babylonského exilu. Izrael dříve vyznával takzvanou monolatrii. Věřili sice ve svého Boha, ale byl to jen lokální Bůh, jen pro Izrael. Exil je donutil přejít k plnému monoteismu. Jasně, k představě Boha jako vládce nad všemi národy i nad pohany. Přesně tak. Na nebe vstoupení je primárně deklarací této nové, naprosto neomezené moci. Matouš to tam říká jasně. Byla mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. V tomhle kontextu je role člověka pouze okrajovým nástrojem v dávno rozhodnutém kosmickém plánu. Dobře, já váš pohled beru, ale pojďme se podívat na ten smysl těch geografických odchylek. Protože pokud je to jen o deklaraci božské moci nad vesmírem, proč si autoři tak hrají s mapou? Protože mapa odráží teologii. Ano, ale já tvrdím, že geografie je zde mapou pro lidskou misi. Lukáš trvá na Jeruzalémě z jednoho důvodu. Plní stará proroctví z Izajáše 60. Ale Matouš, ten vezme děj a přesune ho do Galileje. A Galilea, jak jistě víte, byla považována za křižovatku pohanů. Křižovatka pohanů, jistě. Území nikoho a všech. Přesně. A to mě přivádí k mé analogii. Funguje to jako štafetový závod. Bůh běží první úsek a pak prostě předává kolí k nám, lidem. Různé biblické texty vlastně jen vykreslují různé startovní čáry pro tu naši lidskou svobodu. Startuje se z Jeruzaléma nebo z Galileje, účel je ale stejný – doběhnout až na konec země. Já na to jdu ale z trochu jiného úhlu. Ta vaše štafeta je moc hezký příměr, ale Galilea u Matouše podle mě není žádnou výzvou k lidské aktivitě. Je to tvrdý teologický apel na univerzální jurisdikci Boha. Na jurisdikci? Jako by si Bůh nárokoval nové území? Je to přímý důsledek toho posunu od lokálního božstva, o kterém jsem mluvila u Žalmu 47. Bůh v Galileji už není vázán na jeruzalémský chrám.
Tím přesunem do Galileje se ukazuje, že Bůh teď vládne i pohanům. Nepředává nám štafetu. On prostě ohlašuje svou nadvládu nad celým světem. Fajn, chápu tu myšlenku absolutní nadvlády. Ale narazíme tu na obrovský problém. Pokud jde jen o to ukázat boží sílu a ignorovat lidský faktor, proč autoři tak drasticky a otevřeně přiznávají lidskou slabost? Jak to myslíte? Narážíte na ty pochybnosti u Matouše? Přesně tak. Ježíš v Matoušovi svěřuje učedníků ten absolutně nejdůležitější úkol v historii a autor tam klidně prostě úplně suše napíše certains yo des doutes. Někteří pochybovali. Proč by to dělal? Kdyby šlo jen o ukázku nezastavitelné boží moci, vyškrtl by to. Ale Bůh respektuje naši omylnost, dává nám svobodu pochybovat, čímž tu svobodu maximalizuje. To je zajímavý bod, i když já bych to teda formulovala úplně jinak. Jak jinak? To přece nedává smysl v konceptu absolutní suverenity. Dává to naprostý smysl. Když si přečtete pavlovskou teologii v listu Efezanům, Pavel tam přece vůbec nehovoří o nějakém našem lidském snažení nebo o důležitosti naší svobody pochybovat. Mluví o, cituji, nepřekonatelné moci, energii a síle, kterou Bůh nasadil. Jistě, Pavel má rád silná slova, ale co ty pochybnosti? Ty pochybnosti jsou tam schválně zmíněny právě proto, aby ukázali, jak marginální ten lidský faktor je. Bůh to nepotřebuje. Abych to přiblížila, znáte tu anekdotu o papeži Janu 23.? Myslím, že něco o tom, jak nemohl spát. Přesně tak. Když byl Jan 23. zvolen papežem, byl prý tak zavalen tou obrovskou odpovědností za celou církev, že v noci nespával. Až si jednou řekl, Angelo, nedělej si starosti, ty přece církev neřídíš, řídí je Duch Svatý. A od té doby spal jako nemluvně. No to je pěkná historka. Ale ono to naprosto přesně ilustruje tu teologii listu Efezanům. Lidská nedokonalost nebo pochybnosti z Matouše jsou tam záměrně. Mají ukázat, že veškerá ta úspěšnost a šíření zprávy nepochází z naší lidské geniality, ale z boží předurčenosti a té nepřekonatelné síly. Vaše svoboda je tam jen na ozdobu. Zní to sice logicky, ale tato argumentace mě moc nepřesvědčila. Protože jestli to tak je, jak tenhle nový kosmický řád vůbec rezonoval v tehdejším světě, vždyť to muselo být úplně... Bylo to naprosto šokující, o tom přece mluvím. Ne, počkejte, já myslím ohledně té svobody zapojit se do toho. Podívejte se na ten křest. U Matouše se říká, křtěte ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Samotné řecké slovo baptizein, a Marie Noël Tabiot to tam zmiňuje, znamená fyzicky se ponořit, francouzsky plonge. Fyzické ponoření ano. Je to aktivní úkon. Ty sám, jako jedinec, se musíš rozhodnout a ponořit se do tohoto tajemství. Vidím v té formuli jasnou pozvánku k aktivní účasti na dynamice nějakého vztahu. Bůh se schovává za oblak, aby ti dal šanci se svobodně rozhodnout k tomu ponoření. Omlouvám se, ale tohle vám prostě nevěřím. Dovolte mi říct proč. Vy na to nahlížíte hrozně moderní optikou, jako by to byl nějaký workshop osobního rozvoje. Pojďme se ponořit a budovat vztah. Tak jak byste tu trojiční formuli vysvětlila vy? Pro Kristovu generaci byla tahle formule jmenovat Otce, Syna a Ducha v jednom dechu naprostá a radikální revoluce. Byla to blasfémie. Za tohle hrozilo vyloučení ze synagog a klidně i smrt. To jistě. Narušovalo to ten jejich přísný monoteismus, který si přinesli z Babylonu, ano. Zmínit tohle jméno znamenalo narušení celého jejich světa. Nešlo o nějakou milou pozvánku ke svobodné spolupráci. Byl to tvrdý střet dvou naprosto odlišných a absolutních pojetí reality. Dobře, ale ti lidé si museli vybrat, na kterou stranu se postaví, ne? To je ta svoboda. To možná ano, ale podstatou toho textu je, že Bůh projevuje svou přítomnost naprosto nezávisle na tom, jestli s ním někdo souhlasí. Vzpomeňte si na jméno Emanuel, které se táhne Matoušem. Bůh s námi. On je s námi, uplatňuje svou moc, ustavuje kosmický řád. Na náš souhlas se vlastně vůbec nečeká. Jenže i přes tuhle absolutní moc, i když by mohl prostě všechny zničit a vnutit jim to, tak se ten Bůh stahuje za to mračnu. A to je pro mě ten nejsilnější argument pro mou stranu. Ale pojďme to zkusit nějak shrnout, protože náš čas se krátí. Souhlasím, myslím, že ty pozice jsou už docela zřejmé. Že když to tedy shrnu za sebe, já pevně věřím, že ty
biblické nesrovnalosti, ať už jde o cestu od Jeruzaléma do Galileje, nebo rozdíl mezi 0. a 40. dnem na nebe vstoupení, primárně utvářejí prostor pro lidské svědectví. Bůh se záměrně, prostě se úmyslně zneviditelní za oblakem a dělá to proto, abychom my, lidé, mohli svobodně a aktivně přijmout odpovědnost za další běh dějin. A já bych to ze svého pohledu shrnula takto. Pro mě tyto texty stělesňují vrchol dlouhé historické transformace. Od toho exilu v Babylonu až k pavlovským vizím. Je to grandiózní představení Boha jako svrchovaného absolutního vládce, jemuž, jak říká Matouš, byla dána veškerá moc. Takže svoboda je podle vás vlastně vedlejší produkt. Naše lidská svoboda je tváří v tvář té nepřekonatelné síle Ducha Svatého zcela podřízena, je prostě okrajová. Ale přes všechny naše neshody, a myslím, že jsou docela zásadní, si myslím, že se přece jen na něčem shodneme. Ano, na čem konkrétně? Že tyto analyzované pasáže prostě představují naprosto fatální zlom v pojetí náboženství jako takového. Je to ten obrovský přechod od nějaké lokální, fyzicky přítomné božské bytosti k univerzální duchovní realitě. To bez pochybu. Je to moment, který, ať už to bereme z pohledu svobody nebo předurčení, vlastně navždy změnil dějiny. Rozhodně. A myslím, že to je ta nejhlubší pravda těchto textů. Přesně tak. My každopádně ponecháme na vás, našich posluchačích, abyste sami posoudili, k jakému pohledu se přikloníte. Do jaké míry jsme ve světle těchto starověkých textů vlastně vnímáni jako autonomní aktéři, obdaření svobodou, a do jaké míry jsme, jak by řekla moje dnešní kolegyně, pouze svědky nějaké předurčené, nezastavitelné kosmické síly. Ono těch vrstev je tam opravdu mnoho. Texty Marie Noely Tabut a celý ten blok Thierryho Jalase vlastně skrývají ještě spoustu dalších rovin k prozkoumání. Tohle byla jen špička ledovce. Takže vám přejeme hodně štěstí při vašem vlastním zkoumání a pro dnešek se loučíme. Mějte se hezky. Nashledanou.